samozřejmě taky na čáře. Momentu, kdy tady blikají máky, tak si sedím letí. Ale to je hodně dobrý teda. To je nějaký vesty, to bude mít plán, nevím, co je plán. Tenkrát v 99. když se dělali, zabili toho člověka, tak za 2 hodiny seděl v letadle do Ameriky. A to si nedělám, protože... Já budu skákat pozadu. Pozadu, jo? Levou nohou mi to překroč sem. Takže kdyby si ta země fakt hodně blížila, tak to přepnu, jo? Mám to úplně ten pád. Dík moc, hele. Hele, já tě držím. Super. Tak, musím se někdy zastáhnout. A doufám, že to je to správná guma, že se nase. 3, 2, 1... Nikdy veganem! Já ho nevidím. Ty vole, jak je? Kdyby tam nebyl.